Dobré ráno. Já jsem potěšen, že je vás tu tolik. Já jsem šel spát před 16:00 ranní a začnu tématem, který je možná na nedělní ráno trošku těžký. Dnešní počasí tomu jako odpovídá, ale zároveň bych chtěl, abyste si neodnesli z mýho povídání nějakou depresi. Nebojte se ptát, já toho moc nevím, ale odpovím vám podle pravdy na cokoliv, co budete chtít. Jak asi tušíte, tahle přednáška ve skutečnosti není o kompostu. Přesně je řečeno, rád bych tady vyslovil disclaimer. Pokud někdo z vás v blízké minulosti přišel o někoho ze svých blízkých nebo milovaných a téma smrti a umírání je pro něj citlivá věc, buď to proto, že o někoho přišel, anebo celoživotně, pak vás chci varovat, protože teď budeme 10 minut mluvit o věcech, které nejsou příliš příjemné a možná, že je čas se zvednout a odejít. Nenutím vás, jenom vás chci varovat. Takže jako kompost, jako fakt, kdo z vás má doma kompost? To je hezký. Já jsem se v pátek ptal, kdo z vás bydlí v bytě, tak možná kdo z vás bydlí v bytě a přesto má doma má doma kompost? U Ondry bych to čekal, ano. Martin, dobře. Máte představu, jak kompost funguje? Kompost potřebuje několik zásadních komponent, aby fungoval. Jednou z těch komponent je voda. To je jako překvapivá věc. No? Ale kompost potřebuje vodu. Když ho budete mít přímo na sluníčku, tak on vyschne a nebude fungovat. Potřebuje vzduch, konkrétně teda kyslík, protože ty bakterie, které rozkládají, o tom budeme mluvit, které rozkládají, tak potřebují kyslík. A pak potřebuje přímý styk se zemí. Možná by vás napadlo, proč potřebuje přímý styk se zemí, což třeba zrovna v případě těch vermikompostérů v Činžáku se zařizuje jako těžko, ale ideálně, když můžete postavit kompost někam na zem a on má přímý styk se zemí, tak to je jako ten stav. No a pak pro ty z vás, kdo ještě nekompostujete, tak jako zásadní informace je míchat ty vrstvy. Jo? Říká se střídat zelená, hnědá. Zelená to znamená cokoliv zeleného, listy z kedlubny, tráva, odpadky z kuchyně. Hnědá vrstva jsou větvičky. Hnědá vrstva je dříví v podstatě. Proč kompost funguje? Za to můžou žížaly. Jako v reálném životě, možná, že tuhle planetu ve skutečnosti provozují žížaly. Přesně řečeno, můžou za to bakterie ve střevech těch žížal. Žížaly všecko sežerou, doslova všecko, a ty žížaly, ty bakterie v jejich střevech, všechno rozložejí. Takže když chcete mít dobrý kompost, tak potřebujete tam dostat žížaly. Tomu pomáhá třeba Loger z kafe. No? Se napiju. Když budete sypat do kompostu Loger z kafe, vaše žížaly vás budou milovat. Jako opravdu, nedělám si legraci. Ve skutečnosti toho mikrobiálního života v kompostu žije jako nepředstavitelné množství. Mně se líbí myšlenka, že tady si zničíme svoji planetu, to je jako nerealizovatelný. Jo? Vemte kýbl s vodou, nechte do něj napršet dešťovku a nechte ho přes léto několik málo týdnů stát na sluníčku. Uvidíte, kolik života v tom obyčejném kýblu, plastovém kýblu s vodou, jako vznikne z ničeho, ze vzduchu. Jo? To jsou, tam se vyrojí tisíce rostlinných a živočišných druhů. Tohle všechno žije i ve vašem kompostu. Příjemná vlastnost kompostu je, že rozloží všechno. Doslova všechno. Celulóza je jedna z nejhůř stravitelných molekul, která na téhle planetě momentálně existuje a přesto se dokáže v kompostu rozložit. To, co vidíte,
to, co vidíte tady, jo, aldehydy, to je ve skutečnosti to všechno, co tvoří naše povrchy, všechny laky, barvy, povrchové úpravy, všechno je nějaká forma aldehydu. Ten uhličitan vápenatý, ten se teda nějak zmršil. Zajímavý symbol, to je jako beton ve skutečnosti. Jo. Beton se v kompostu rozloží. Plasty, to znamená všechny styreny, všechny deriváty všech etylenů, všechno se v kompostu rozloží. Jenom to trvá. V případě těch etylenů to trvá trošku díl, ale rozloží. Kompost rozloží všechno. Funguje to i na lidi? No, samozřejmě, jako otázka jasná. Ano, funguje to i na lidi. Potřebujete dodržet 3 jednoduché podmínky. Potřebujete tam dodat tu celulózu, což je trošku překvapivý, ale potřebujete tam dodat celulózu. Potřebujete tam dodat ten kyslík především a potřebujete tam dodat teplo. Já dneska tady nebudu zabíhat do žádných nechutných detailů, ale kdybyste se chtěli zeptat, tak mám spoustu historek a spoustu nechutných detailů o tom, co se dá jako s kompostem všechno dělat a k čemu všemu se dá kompost využít. No? To je super otázka. Já se k ní vrátím na konci. Jo? Jenom jí odložím odpověď. Takhle vypadá lidská kompostárna. V tom jsou lidi. V tom je to, co předtím byli lidi v těch jednotlivých kojích. Jsou to takové buňky, které v tomhle případě teda mají hexagonální tvar, ale můžou být i kulatý, můžou být hranatý, můžou být všelijaký. Jako důležitá věc, aby to celé fungovalo, jeden nechutný detail nemůžu odpustit, aby to celé fungovalo, tak tím tělem musíte otáčet. Jako fyzicky. Je potřeba s ním otáčet, protože prostě ohnilo ze všech stran, ano, přesně tak. Takže proto ten šestiúhelníkový tvar, protože potřebujete jednou za čas tu koji, nebo rakev, nebo prostě ten box jako vzít a pootočit a zase pootočit a zase pootočit. Takže buď to se dělají kulatý, s kterými se otáčí průběžně, protože jsou uložený na nějakých válcích, nebo můžou mít takovýhle hexagonální tvar a otáčej se. Tyhle obrázky jsou z nějaký patentové přihlášky od firmy, která se jmenuje Recompose. Je to původně kanadská firma, která vlastně vymyslela to kompostování lidí, nebo paní, která jako vymyslela to, že i lidi se dají kompostovat. Zase k tomu se váže spousta nechutných detailů, jako proč to vymyslela ta paní a proč lidi a proč zrovna kanadská firma. Můžeme si o tom povídat třeba u oběda nebo při nějaké příležitosti. To otáčení, jo, to bych jako chtěl zdůraznit, to otáčení jako strašně důležitá součást toho, aby to fungovalo. Dovedete si tipnout, to mucha bude mlčet, protože to ví, protože jsem mu to omylem prozradil před měsícem. Dovedete si představit, za jak dlouho se zkompostuje lidský tělo? Dobře, rok, Luboš říká. Kosti nechme stranou teď, jo? Půl roku, dobře. Měsíc. Já dělám jeden za 2 roky na zahradě, takže ty 2 roky. Ale otáčíš ho? Promiň, Vlaďko. To je super otázka. Teplota je tam vysoká. Právě, že tam teplota je vysoká. Vysoká teplota znamená, že tam neudržíte ruku, že tam je víc než těch 56 stupňů Celsia. A to je to, co strašně urychluje ten proces. To se ve vašem kompostu běžně jako pravděpodobně nestane. Váš domácí kompost, pokud se o něj teda super nestaráte, jo, ono by mu to prospělo, ale pokud se o něj super nestaráte a neprokysličujete ho tím, že ho v podstatě každý týden jako téměř převrátíte vzhůru nohama, tak tam bude teplota pokojová, jaká je zrovna venku. Ale v tom kompostu, který chcete použít na rozklad tělesných zbytků, tak je teplota kolem 60 stupňů Celsia. A to je to, co způsobí, že ten rozklad trvá měsíc. Jako, tak kdybyste mě zakompostovali a za měsíc si mě tady vyzvedli, tak dostanete akorát hromádku kostí a
plomby a nějaký implantáty. Hodinky, přesně. Otázka je, proč? Jako proč se tím vůbec zabývat? Proč o něčem takovým mluvit? Jako, proč? Tak na to odpovím rovnou, moc to nesmrdí. Ne víc než běžný kompost. Prostě jako šlupky z brambor smrdějí stejně jako člověk, když se rozkládají. V tom v podstatě není rozdíl. Proč se zabývat kompostováním lidí? No, je nás moc? Jako dochází nám místo pomalu i na žití, natož na pohřbívání. No, jako, i kdybychom neměli nesmyslný zákony, k tomu se vrátím, tak jako není kam pohřbívat. Moc jako místa, kde by se dali zakopávat lidi, pokud teda zrovna nejsou 90. léta v Česku a nestavíte dálnice nebo nebetonujete nějakou přehradu, tak jako místo, kam odložit lidský tělo, když to zrovna potřebujete, jako těch moc není. Jo. Kremace jakožto způsob pohřbívání je poměrně mladá záležitost. Máte představu, jako od kdy se lidi spalujou, teda lidský pozůstatky z tělu spalujou? Od Libuše. Jsem to viděl dostat. Dobře, od Libuše. Jo, a jako ve velkým, jakože to je regulární pohřeb. No, to je jako vlastně velmi dobrý tip, jo. Povolený je to od roku 1918. Vlastně s koncem Rakouska-Uherska teprve se mohlo začít spalovat lidský pozůstatky. Máte představu, kolik lidí každý rok v Česku umře? Jo, teď je to spíš 130 než 100, ale dobře. A to je číslo, který jako nenaškálujete v tom smyslu, že když jeden rok zrovna se to blbě sejde, máte debilního premiéra a umře o 40 tisíc lidí víc, tak a potřebujete těch 40 tisíc lidí navíc spálit, tak jako najednou zjistíte, že nemáte kde. Jakože to fyzicky nejde. A to nejsme Itálie. No a jako poslední důvod, proč vlastně spalování lidí není úplně dobrý, tak je uhlíková stopa. A teď si řeknete, tak dobře, nebudem ty lidi pálit, tak je zahrabem pod zem. No, kromě toho, že není kam a kromě toho, že je to pracný a drahý, tak ta uhlíková stopa je ve skutečnosti ještě větší, toho, když zahrabete lidi pod zem. Tady je několik, v té prezentaci jsou na sdílný odkazy a jednotlivý zdroje. Tady je jako nějaká představa toho, kolik nás to všechny stojí, když spálíte svoji prababičku nebo někdo spálí vás. Abyste měli představu, tak Britská Kolumbie, tady, to jsou čísla pro ní, je země, která je přesně poloviční, než jsme my. Takže když si ty čísla pro Britskou Kolumbii vynásobíte dvěma, tak dostanete přesně Českou republiku. Mají polovičku obyvatel, jsou stejně bohatý, prostě ve všem je to přesná polovička. Jo. Těch 10 megatun uhlíku spálených ročně je číslo, který představuje asi tak čtvrtinu toho, co většina požárů, který v tomhle roce na zemi spálili nějaký divoký lesy. Takže to jako není prča, jako opravdu to není prča. Tím, že se pálíme navzájem, tak do ovzduší vypouštíme takové množství uhlíku. Já vážím asi 80 kilo, já to nevím přesně, kolik vážím, ale něco jako 80 kilo. Ale na to, abyste mě splinovali, tak byste museli vynaložit energii, která z toho mýho těla vytvoří 250 kilogramů kysličníku uhličitýho. A to vyletí komínem. Takže pálení jako není dobrý nápad. Proto horuju, kompostujme. Je nás moc? No, je nás moc. Jako, to je ten problém. Potřebujeme se kompostovat. Když se rozhodnete, že jste environmentálně uvědomělí a chcete se nechat zkompostovat, tak zjistíte, že máte problém. Že to jako nejde. Jo? V Evropě je jediná země, a to je Švédsko,
kde se můžete nechat zkompostovat. Teď nemyslím to, že se jako necháte spálit a vaši blízký pak ten popel nasypou do kompostu, to je na nic. Všechno. Vyletíte komínem, prostě stejně. Potřebujete se nechat zkompostovat rovnou a jako moc to nejde. Jako opravdu to moc nejde. I z progresivních USA pořád ještě ty státy, které jsou škrtnutý, tak to znamená, že ta legislativa už je tam schválena a ještě neplatí. Jako, jo. Opravdu jako přesně v 5 zemích na světě se teď můžete nechat legálně zkompostovat. Není to levná sranda, jako si, kdo má 7 000 dolarů na to, aby se nechal prohnat kompostem. A otázka, jako kdy to nastane u nás, no, o tom je ve skutečnosti to, o čem chci mluvit. Jako, naše zákony jsou, já to nevím jistě, jo, nejsem právník a neznám tu historii, ale naše zákony téměř jistě vznikly v 19. století, ty, který platí teď. A podle toho vypadají. My nejenom, že neumíme ty lidi jako inteligentně pohřbít, ale to je jenom ta jedna část problému a ve skutečnosti ta menší. My je neumíme nechat ani umřít, ty lidi. A to je to, kam chci napřít vaši pozornost, protože jsme ve 21. století. Víme, že naše těla jsou složený z kyslíku, uhlíku, dusíku, vodíku a umíme ty těla nechat rozložit takovým způsobem, aby to, když už tady teda jsme, tak aby to pro planetu nebyla zbytečná zátěž nebo zbytečnější, než když už tady jsme. Ale sami si to komplikujeme. A komplikujeme si nejenom ten proces toho rozkladu, což je něco, co prostě nevyhnutelně musí nastat, ale komplikujeme si i proces toho samotného umírání. A vlastně to děláme úplně zbytečně, protože máme, jak to říkal ten Paul Allen, že jo? My máme moderní technologie, středověký instituce a pravěký mozky. A tady je jenom odkaz na to, jak se zabývat umíráním a dobrým umíráním. Existují instituce, které se tomu věnují. Je spousta chytrých lidí, kteří o umírání hodně vědí a umějí o tom i třeba mluvit a zabývat se tím. A umějí mluvit s vámi, až vy budete potřebovat se umřít, nebo spíš, to je ta těžší část, umřít někoho svého blízkého. Tak jako jenom chci říct, že existují instituce, které se tím desítky let zabývají a hodně o tom vědí. Já k ním nepatřím, já s tím nemám nic společného. Takže hodně štěstí.